já vám musím povědět, takových novinek, co se událo za posledních 90 hodin. České hokejistky na mistrovství světa vyhrály bronz, Ferrari včera zase spackalo, co mohlo, a plyn zase zdražuje. Jo, vy jste si přišli pro herní novinky, tak jdeme na to. Začíná 90 hodin. Již brzy se dočkáme nové Souls-like hry Steel Rising. Vývojáři se s námi nyní podělili s podrobnostmi ohledně soubojového systému. Důraz bude kladen na analýzu protivníka a nalezení jeho slabé stránky. Zároveň bude důležité i správné načasování. Mít rychlé reakce a dobré schopnosti je dobré, ale neustále sázet jeden útok za druhým nebude možné. Každým útokem se totiž zahříváte, což může vést až k úplnému přehrátí a krátkodobé neschopnosti vaší hrdinky. Ovšem můžete i zamrznout, pokud byste se ochladili až moc rychle. Na výběr bude z 9 zbraní, které se dělí na více než 40 různých variant. Navíc arzenál zbraní půjde postupně vylepšovat. Pokud nemáte se Souls-like tituly zkušenosti, pomůže vám asistenční režim, který vám umožní upravit některá nastavení postavy. Souboj se silným bosem vám tak hru už nemusí znechutit svojí obtížností. Je nutné ale myslet na to, že povolením této vychytávky možná ztratíte nárok na některé trofeje. A jak je na tom The Callisto Protocol? Glenn Schofield se na sociální síti Twitter pochlubil, že vývojáři pracují 6 až 7 dní v týdnu, aby hru včas dokončili. V práci mají být 12 až 15 hodin denně, trávit tam obědy i večeře, ale stále je to prý baví a nikdo je nenutí. Vypadá to, že autor prvního Dead Space a šéf studia Striking Distance oslavuje crunch a vlastně se chlubí pracovními podmínkami. Crunch je sice v herním světě obvyklý, ale v poslední době proti němu vystupuje více a více lidí a snaží se změnit pohled na něj. Proti vystoupil Jason Schreier, jen si jen těžko dokáže představit, že by zaměstnanci dobrovolně trávili v práci tolik času. Přes časy nařizuje jejich šéf, tedy osoba, v jejíž rukou leží jejich platy, prémie a povýšení v hierarchii studia. Se Schreierem souhlasilo více lidí a došlo to daleko. Glenn Schofield nakonec tweet smazal a zveřejnil místo něj omluvu. Píše v ní, že mu záleží na lidech, s nimiž pracuje. Předtím jsem na Twitteru napsal, jak jsem hrdý na úsilí a hodiny, které tým do projektu vkládá. To byla chyba. Cením si vášně a kreativity, nedlouhých pracovních hodin. Omlouvám se týmu za to, že jsem své myšlenky vyjádřil tímto způsobem. Kál se Schofield. V poslední době v mnoha studiích po celém světě dochází ke změnám a velké společnosti se tolik nezdráhají odložit velké tituly. Tak uvidíme, zda se hry dočkáme 2. prosince, nebo trochu uberou z toho crunche. A ještě trochu té kontroverze. Frogwares jako ukrajinské studio pochopitelně odsuzují ruskou agresi a okupaci své země. Vývojáři k tomu využívají i připravovaný remake Sherlocka Holmesa, který měl pracovní označení projekt Paleantisia. Paleantisia je druh ukrajinského chleba a zároveň slovo, s jehož vyslovením mají Rusové velký problém. No podle všeho nejen Rusové. S koncem kampaně na Kickstarteru přišla kontroverzní propagace a snaha o poslední impuls. Fanoušci studia, kteří v současné době slouží u 24. samostatného útočného praporu ukrajinských pozemních sil, dejí třem jiným fanouškům šanci vymyslet vzkaz, který napíšou na dělostřelecký granát do 152 mm houfnice. Tyto tři kusy budou poté vystřeleny na invazivní ruské jednotky na Ukrajině. Informace se objevila přímo na oficiálním twitterovém účtu studia a vybírat se bude z těch, kteří budou tuto zprávu lajkovat a sdílet. Někteří se ptají, za už to ve Frogwares nepřehání. Frogwares se brání tím, že jsou uprostřed této války a v týmu mají lidi z okupovaných oblastí. Například v přístavním městě Cherson, další žili v blízkosti Buča v kyjevské oblasti a také členy, kteří utekli z Donbasu. Co se kampaně týče, tak se vybralo přes 236 tisíc dolarů z požadovaných 70 tisíc, takže remake Sherlock Holmes The Awakened bude dokončen. Minulý týden britský úřad pro hospodářskou soutěž a trhy oznámil, že dokončil první část vyšetřování akvizice společností Activision Blizzard a Microsoft. Úřad uvedl, že doporučuje druhé, rozsáhlejší vyšetřování akvizice. Vyjádřil obavy, že Microsoft by mohl využít hry společnosti Activision Blizzard spolu se silnou pozicí společnosti Microsoft napříč operačními systémy pro konzole, cloud a PC k poškození konkurence na vznikajícím trhu cloudových herních služeb. Na obavy britského úřadu reagoval rychle Phil Spencer. Generální ředitel herní části Microsoftu potvrdil, že na PlayStation bude vycházet Call of Duty ve stejný den jako na ostatních platformách.
Aby předešel možným diskuzím v budoucnu, tak dodal, že půjde o stejnou verzi a počítá se i s podporou hraní napříč platformami. V této souvislosti Spencer připomíná Minecraft, jenže je dostupný na více platformách a díky vstupu Mojangu do rodiny Xboxu se tahle značka rozšířila na další platformy. Spencer se netají plánem Microsoftu rozšířit knihovnu Game Passu o hry Activisionu Blizzard, včetně Call of Duty, Diabla a nebo třeba Overwatche. V Mexiku se objevila obnovená ochranná známka na titul Suikoden. Podaná byla již v červenci, ale teprve nedávno byla spatřena. Což některé vede ke spekulacím, že pokud se nadcházející spot Konami na TGS netýká Castlevania, Metal Gear Solid nebo Silent Hillu, pak by mohlo jít právě o nový díl klasické RPG série, u které jsme se posledního dílu dočkali v roce 2006. Společnost Konami nedávno zveřejnila svůj line-up pro Tokyo Game Show 2022, včetně této neoznámené hry a 45-minutové prezentace. Akce se koná od 15. září, takže nebudeme muset čekat dlouho, než se dozvíme, jaká že to je ta tajemná hra. A teď si dáme souhrn rychlých drobků, které jsou krátké, ale rozhodně jsou zajímavé. CD Projekt Red něco chystá. Již zítra od 17 hodin našeho času je připravena speciální epizoda Nice City Wire. Dozvíme se podrobnosti o anime Cyberpunku Edge Runners od Netflixu a zjistíme, co se chystá pro Cyberpunk 2077. Další smutná novinka je, že se odkládají hry. První je Man of War 2, která vyjde až někdy v roce 2023. Stejně tak se na rok 2023 přesunul i UFL, bezplatná konkurence pro série FIFA a eFootball, která má velké ambice. A do třetice kooperační kampaně pro Halo Infinite se dočkáme až 8. listopadu. To nejhorší ovšem je, že kooperace na rozdělené obrazovce byla úplně zrušena. A co takový fanfrpál v Hogwarts Legacy? Tak taky ne, takže ho asi budeme moci jen sledovat. Místo toho budeme moci létat na koštěti při přesunu z jednoho místa na druhé, stejně tak při průzkumu nových a známých míst v okolí Bradavického hradu. Lákavě rozhodně znějí závody na košťatech. A nakonec jedno poděkování, a to přímo od Rockstar Games, všem, kteří se podíleli na vývoji a chodu GTA 5 a GTA Online. A já vám děkuji za sledování dnešní epizody. Za 90 hodin nezapomeňte na další novinkový nášup. Zatím, ahoj.